Letu zdar, draci, přátelé a kamarádi, v dnešním dílku recenze, unboxing, polítáníčko, DJI Avatar. Máte se určitě na co těšit, držte si čapice a letíme. Draci, přátelé a kamarádi, ještě předtím, než se pustíme do samotného unboxingu, tak bych rád zarámoval obecně drony, že se dělí na armádní větev, civilní větev. Ta civilní větev se dál škáluje na hračky, FPV drony, poloprofesionální techniku a profesionální techniku. A FPV větev se dál člení na dvě podkategorie. A jednou z nich jsou závodní drony, nejčastěji z pěti palce, to, co lítá pomalu 2 kila a nevidíte to, protože to je jenom taková malá tečička. Ta druhá větev jsou takzvaný filmový kinematografický drony a DJI konečně přichází se svým prvním typem cinewhoopem DJI Avatar. A tenhle ten malý dron je určený primárně pro polety v interiéru, lebo má kolem sebe takzvaný ochranný rámy, proto cinewhoop, a díky těmto ochranným rámům je spíše odolnější, kdyby, nedej bože, mělo dojít k nějaký krizový situaci a měli byste se o něco opřít, tak byste se zkrátka mohli buď to lépe odrazit a pokračovat v letu, nebo když to spadne, jak se to zkrátka neroštípe celý. A to podstatný v rámci unboxingu, tak to si řekneme za malou chviličku, takže sypejte lajky, odběry, komenty, no a pokračujeme na unboxing. Vemu krabici. Efekt pro diváky. A co tady máme? Avatu a goggles s motion controllerem. Takže tohle je obsahem balení cirka za 35. Obecně DJI Avatu máte možnost koupit ve 3 cenových hladinách. Pro koho je ten dron určený, jsme si řekli, primárně nějaký realitáci, cestovatelé, někdo, kdo bude prolítávat v těsných objektech, ale obecně pro lidi, kteří chtějí proniknout teprve do FPV světa, si myslím, že tahle hračka je the best option, protože plynule přejdete z Mavica a celkem jednoduše se sladíte s tím ovládáním s Avatou a pochopitelně můžete tak dál se, řekněme, propracovat v tom ovládání, které je velmi jednoduché, až do plně manuálního, to znamená do toho naprosto akrobatického. A teďkon to podstatné, co je uvnitř těchto z těch krabiček. Začnu například s Avatou. Už ji tady mám před rozbalenou. Nice. Jsou tady ještě nějaký další serepetičky. Vypadá to jako nabíječka a je to rozhodronopádní nabíječka, která přes USB-Cčko vám dobije jednu baterijku. Když bych chtěl koupit baterek víc, můžu buď to postupně, nebo si můžu koupit Flymore kit, který stojí cirka, nevím, 6-7 tisíc, kde jsou 2 baterky a čokoláda pro dobíjení až 4 baterek a zase bohužel nikoliv současně, ale pěkně postupně. Tak, dobrý, to bychom měli první věc a další věcička náhradní vrtulky. Uklidím a pojďme se rychle vrhnout na samotného fešáka, který je fakt jako krásný, až na... Že je to plastový a z toho jsem popravdě trošičku rozmrzelý, lebo bych uvítal, kdyby to byl karbon. Samozřejmě nikdo nechce, aby asi přišel někdo jiný k úhoně, tak tam dali ten plast, ale ten plast má svoje určitý limity a abyste, řekněme, předešli nějaký kolizi, vřele doporučuju létat zodpovědně, za A, za B trénovat v simulátoru a za C, když už jdu teda někam lítat na ostro, tak mějte pro sicher DJI Care Refresh, stojí to nějakou tukačku navíc, můžete se podívat na ty varianty, ale vřele to doporučuju, protože když to roštípete, můžete na to šlápnout, omylem pochopitelně, ne úmyslně, ten moment zabalíte, pošlete do DJI a dostanete novej kus za drobný poplatek. Tak a teď zpátky k cinewhoopu, DJI Avatě. To, že je to plastový, mi ve finále vůbec nevadí z pohledu designu, protože design je je mini cargo dron. Jo, líbí se mi to. Takhle si umím představit, že budou vypadat jednoho krásného dne drony, které budou přepravovat nějaký zásilky, jo, v 100-násobně větším měřítku. No ale teďkon to důležitý, na co se zaměřím jako první, což děláme u dronů, tak je, že demontuju ochrannou krytku a tady je 155 stupňová FUV kamera. No,
detaily, specifikace jak k dronu, tak ty vám teď přehrajeme na slajdu, takže se račte podívat, jaký jsou tam technické parametry. V té rychlosti asi za mě zajímavý, že je to odstupňovaný, kdy v normálním režimu 8 metrů za sekundu, sportovní režim 14 metrů za sekundu, 27 metrů za sekundu je manuál režim a manuál režim máte možnost aktivovat v momentě, když si zapnete dálkový ovladač k tomu, ne tady ten motion controller, to samý, ještě tady můžeme prdnout slide k kameře a tu kameru bych asi rád srovnal s GoPročkem 10, protože to je ten nejčastější typ senzoru, který budu montovat na DIA Sinewoop, se kterým budu chtít lítat v interiéru, což by the way, pro vás určitě připravujeme další videjko, určitě jo, tentokrát to vyjde, a budeme srovnávat polet zkrátka Avaty versus Custom DIA s Goučkem 10 a budete si moc udělat záběr sami, který z nich se vám líbí víc, ten výstup. No a zpátky k dronu, je tady baterejka, která jednou krátce na ní kliknu, indikuje stav nabití, zároveň je tady ještě připojovací kabel, který se tam připojuje tak trošičku ne úplně prakticky, ale je to otázka grifu, takže cvak, cvak, vycvaknu to. Spíš na to myslet v momentě, když budete baterku vyndavat, tak abyste si kabel povolili, abyste to nevyrvali i se střevama. Jo? Následně je tady mechanická pojistka, zmáčknu, vysunu. Dokonce jsem zaslech tady od pana Vrtulky tip, že kluci už s tím někde do něčeho nahulili, vypadla baterka, dali zpátky baterku, hotovo, lítalo to dál. Takže la paráda, jakmile vysunu baterku, tak je to jenom de facto skelet, je to ohoblovaný o veškerý střeva a opravdu DJIku se povedlo narvat veškerou elektroniku do mikroprostoru a koukám na to žebrování, mají to docela dobře vymyšlený, jak to bude chlazený, takže snad to bude fungovat, snad se to nebude přehřívat, když jsme u baterek 18 minut na jednu baterku. Tak a pro nás podstatná věc, vrtulky jsou namontované. Je tam nějaký hexa, jak to demontovat a co je tady to nejdůležitější prakticky, tak pod jedním z rámů z vnitřní strany gumová podložka a je tam micro USB-Cčkový slot. Tyhle, co jsem to řekl za nesmysl? Tam je prostě Cčkový slot pro downgrade. Proč bych to downgradeoval? Takže pro upgrade, tak zkrátka přes tenhle ten C-čkovej slot a přes DJI Assistant, což je apka, kterou si stáhnete případně do počítače, jak aktualizovat, kalibrovat dron, pravej horní růžek, podívejte se na videjko. No a druhý slotík je zkrátka na microSDčko, který tam naládujete až 256, jinak interní paměť 20 giga. Což si myslím, že je enough. Ze spodu to má senzory pro detekci překážek a současně i kolizní senzory, takže vám to jistí kraje záda i v rámci detekce překážek, když budete mít pod sebou nějakou překážku. Co mě třeba zaujalo v rámci nějakých specifikací a poznámek pod čarou, byl fakt, že tenhle droník nemůže lítat níž než 25 čísel nad zemí. Jo, takže to je jenom takový jako amazing fact a myslím si, že k dronu je to vše, tím pádem pokračujeme dál v krasoletu s druhou krabičkou a co tady máme? Je tady halda kabelů, což v případě DJI FPVčka, neříkám, že předchůdce, ale prostě prvního modelu FPVčkovýho od DJI, tak jsem byl trošičku nešťastný, že těch kabelů tam bylo mraky, když jsem si je připojoval, že jo, ale čekal jsem, že DJI se ze svých vlastních chyb poučí a zřejmě jim to úplně, mají to na banánu, takže prostě těch kabelů tady bude zase mrtě, nevadí, my se s tím nějak popasujeme a ty brýle, to je naprostá paráda, libice petelice, DJI FPV Goggles V2, předchůdce těchto brýlí váží o 30% víc než tyhle ty brýle a zároveň nejsou tak skladný, jelikož tam musím montovat anténky, kdežto tyhle ty anténky jsou takhle krásně vycvakávací, no naprostá paráda. Z boku je touchpad, takže já můžu normálně do těch brýlí nahoru, dolů, doprava, doleva, hezky pěkně ovládat si navigační menu ve smyslu zapínám nahrávání, vypínám nahrávání, přepínám si, jestli to chce v kvalitě takový nebo makový. A co je naprostým highlightem, kromě toho, že jsou lehčí a že tady mají ty anténky, tak je ještě uvnitř to uvidíte, jo? Tyhle ty čočky jsou regulovatelné a mám možnost si nastavit minus 8 až plus 2 dioptrie. Když mám nějakou, jmenuje se to astigmatismus, dneska jsem si to googlil, co to znamená, nějaký oko, který a přerovnávali to na
fotbalovým míči versus rugbyovým míčem. Prostě když máte místo bulev klasických jako fotbalový míče, rugbyový míče, tak máte problém, zajděte si k doktorovi a v tu chvíli máte možnost si překoupit nějaký rámeček a i na to DJI pamatovalo, pak máte možnost si krásně ty brýle nandat a všechno bude v Oaklandu. A poslední věc k FPV goggles, nebo goggles 2.0, ty názvy se mi motají, ale není to podstatný, tak je, že mám možnost motion tracku, nebo active tracku, nebo head trackingu. Ve chvíli, když se pohnu doleva, tak v tu chvíli i ten dron se pohne doleva. Což tady pan Vrtulka zase konstatoval, že nemusí být úplně žádoucí, ale tomu já nerozumím, protože nejsem žádný FPV guru. A pozor, pan Vrtulka se hlásí o slovo, pane Vrtulko. Já vám to přeložím, pan Vrtulka říká, že tyhle ty brýle nejsou kompatibilní s DIA FPV skládačkama, co znamená bacha na to, kupujte to pouze pro DJI Avatu a DJI přislíbilo, že by údajně v případě enormního zájmu byli ochotní zkrátka tu Air Unitku, která se montuje na DIA FPVčka, zkrátka zařadit do prodeje taky. Pokračuju dál na motion controller, jsou tady nějaký další kabely, jeden, druhý, třetí, Ježíši Kriste, tady toho je. Poslední věc, která mě tady naprosto mrzí v tomhle balení, je tohleto, protože co by začátečník, super věc, jsem naprostá brambora, jo, což je fakt. A budu se pohybovat tady pomocí joysticku kniplu a budu si připadat jako ve stíhačce, super. Ale když budu chtít precizně technicky lítat, tak zase pan Vrtulka, ne, to není dobrá věc, technicky a dobře a precizně budu lítat jenom pomocí klasického dálkového ovladače, jo, ten klaxon, to byl speciální efekt. A k motion controlleru se dostaneme asi až venku, abych to tady neprotahoval. To znamená, teď jsme si vybalili úplně všechno, co kvalitativně na OMAG vypadá krásně. Venku si to celý nakopneme, spojíme, propárujeme s aplikací DJI Fly a už do zdržování a keců a jdeme lítat. Draci přátelé a kamarádi, jsme venku, ukážu vám, co s čím jsem propojil, tak abychom to nakopli. Následně to umístím 5 metrů od sebe, jak mi doporučuje apka, a pak děj se vůle dronního boha. Takže začnu s telefonem, který má kabel, který k tomu není, takže je potřeba vzít si kabel od vašeho telefonu, který má na konci USB-Ačkový slot. Následně si podejte, a to je v balení, tenhle ten OTG-čkovej kabel, tohle to všechno propojujete proto, abyste si device aktivovali. A následně, kdybyste chtěli shareovat screen nebo nahrávat obrazovku, tak jedině takovýmhle způsobem. Druhý kabel, který mi tady čučí, takovýhle natahovací, vede k baterce, kterou je potřeba propojit, a následně to je všechno. Takže jako první zapnu baterejku od brýlí, zase klasický DJI-ko, jednou krátce, po druhý dlouze držím. Následně zapnu motion controller z boku, power button, jednou krátce, po druhý dlouze držím. Zapíská mi, je to ready. Jsem tady okabelovaný, tak trošku, ale hold, prostě tak to je, nad tím nebudu moc přemýšlet. A jako posledního si zapínám droníka, zase ze zadu jednou krátce, po druhý dlouze. No, všechno vypadá, že je v naprostém pořádku a tím pádem jsme ready, je spárováno, zapnu screen obrazovky, abychom vám zaznamenali, co se bude odehrávat v brýlích, současně vám to natočíme, no a teď pojďme do vzduchu. Tak, draci přátelé a kamarádi, historicky epický moment, můj první FPV Sinewoop let uprostřed. Řekl bych rád, že ničeho, ale tady je naopak spoustu bordelu, takže mám popravdě trošičku bobany. A teďkon jediný, co si pamatujte, je tady ten velký černý button. To je shit happen button, kdyby cokoliv zmáčkněte, dron zastaví na místě. Následně mode button přepínám mezi normálním režimem, sportovním režimem. A teď to pojďme odpálit tímhle s tím velkým červeným buttonem. To znamená dvakrát krátce, nastartováno, a teď teprve krátce a dlouze. Kokos. Něco se děje. Něco se děje. Tak, teď bych rád letěl vejš. To znamená, nevím, co mám dělat. Samozřejmě letím směrem do nejvíc problémového prostoru, kde je díra a pod náma je nějaká kaluš nebo kdesi cosi. Teď letím proti sobě. Ale, fucking,
Tak letíme hore, ne? Ty vole, dobrý, něco to dělá. Oh, bráško. Ne. No dobrý, no. Ale co teď, že jo? Hele, je to amazing feeling. Samozřejmě všichni FPVčkaři se mi teď musí smát, jaká jsem brambora. Ale prostě tak to je. No, žádnej učenej z nebe nespad. Spíš otázkou je jenom, abych se dostal zpátky dolů. Zatím letím nahoru, mám dost baterky, cirka 38%. Nestopujeme to, lebo stopovat to budeme až s plnou baterkou, ale to bude lítat až pan vrtulka, jelikož já na tohle nemám balls. Takže sport mode. Nekecej, brácho. No a co teď? Teď kdybych se chtěl otočit? Jo, tak to funguje. Dobře to funguje. Háčko. No. Upřímně si nemyslím. Ty kráso. Ale základem je se toho nebát. A druhý základ číslo dvě je běžte na široký otevřený prostranství, kde nic tu nic. Jo, takhle. To není, že se otáčíte doleva doprava, ale že se nakláníte směrem do boku. Tak teď už jsem nesmrtelný. Tak teď to budu držet jak stíhačku, brácho. Co je? Po kom jdeš? Low battery. Tak to je fakt nice, no. Ale jako jakýkoliv DJ-ko mě to pochopitelně zachránilo, lebo v případě, že je vyšťavená baterejka, tak se to automaticky vrací na home point. No jo, jenomže co s tím, kámo? Já prostě chci přistát, takže koukej jít dolů. Jo, takže dobrý. Hele, první dojmy, jsem z toho hotovej, odvařený, je to krásný, je to příjemný, ale jak říkám, pro FPVčkaře nic novýho. S tím motion trackem spíš chviličku pain, že mi trvalo, než jsem pochopil, že se doleva doprava neotáčí kroucením zápěstí, ale pohybem, náklonem, je tam zřejmě nějaký gyroskop. Nicméně, myslím si, že z tady těch mých brambořích pokusů už toho máte dost, takže pojďme tady přizvat na pomoc pana vrtulku, který to rozhypuje, a předtím, než to rozhypuje, tak udělejte pořádný brajgl na komentářích tady dole pod videjkem, přihlašte odběry, sypejte lajky, no a pane vrtulku, letíme. Takže pane vrtulko, 3, 2, 1, roztočte to! Jednou krátce, po druhý dlouze, držíte, nic se neděje. Tak ještě jednou. Taky nic. Tak jednou dlouze. Taky nic. Chvilka napětí. A few inches later. Pan vrtulka to má hned v ruce. Je vidět, že to je profi. Jsem zvědavej, co pan vrtulka bude říkat na motion controller. Pane vrtulko, co na to říkáte? Je to bezvadný, je to bezvadný. Minimálně 4 kusy si prej koupí. Paráda. No a teď si připojíme dálkovej ovladač a vyzkoušíme to v plně manuálním módu. Draci přátelé a kamarádi, chviličku jsme se tady zdrželi s updatem, což nám sežralo nějaký procentíčka, 73% kapacita energie, jdeme do vzduchu, měříme čas, nemám hodinky, nebo hodinky mám, takže... pane vrtulko, 3, 2, 1, roztočte to! Plně manuální mod, bráško, pan vrtulka to rozkodil! Kokos. To jsou komba, brácho. We'll be right back.
pro diváky, jelikož tohle byl jeden z diváckých dotazů. Chtěli jste vidět, jaký světelný podmínky, nebo s jakýma světelnýma podmínkama se dokáže popasovat tahle kamera. Takže tady to máte. Pan Vrtulka vám prolítává tmavý zákoutí týhle z té muklovské stanice. Kámo, to je balet ve vzduchu, to je balet. Je monster. Oh no. Ty vole, Avato, ty jsi to přežil, kámo. Vidíte to, ani DJ Carefresh není potřeba, prostě tohle je monster dron, tohle je dron, to se mi líbí. Tak pojď, pojď mi dát pusinku. Ty vole, to se mi líbí, to je ono. Je někde na střeše. Tak vylítla baterka, akce, konečně akce, tak uvidíme. Narazilo mi to do řičky, nic, ustálo to. Ještě se to odrazilo od země, ustálo to, ale teď tomu vypadla baterka konečně, takže jsem zvědavý, jestli se nám to povede připojit a zase rozchodit. Takže jdeme hledat. A tady ho máme, fešáka. Tady je na střeše, grilluje se, sluní se, proč by jaký ne, je krásný sunset. Takže co? Takže zandáme baterku, tož trošku nějaký malej skrečík, baterka furt jede, furt žije, furt svítí. A co my uděláme je, že tu baterku vypneme a nandáme ji do dronu, zase ji zapneme, hezky pěkně, žádný šrám, žádný, a tak dobře, žádný šrám, to jsem trošku přehnal, pár šrámů tam je, ale s tím se počítá, lebo je to sine whoop a prostě hezky jsme aspoň demonstrovali to, že ten dron vydrží úplný L nesmysl. Pochopitelně nemůžeme v plné rychlosti, pomalu v kilu, co to maximálně lítá, do toho nahulit, nebo nahulit do nějakého sloupu, to by se rozkráchnul, ale během nějakých takovejhlech menších, drobnějších odrazů ten dron drží a mám z něho upřímnou radost. Kamarádi, doufám, že se vám tohle nikdy nestane, abyste měli fešáka na zádech, ale kdyby, tak i přesto existuje situace a řešení, jak z toho ven, tak na touchscreenu najedete do settings, klik, najedete na turtle mode a klep, něco se stane, tak snad mě to nevohoblu. Bráško, po kom jdeš? A co, povedlo se? Povedlo se? Uhuhu! Nice! A před úplným závěrem si dáme divácký FAQ. Reálná výdrž ve vzduchu byla něco kolem 10 až 12 minut, neměli jsme možnost to otestovat úplně dogmaticky, ale to nás čeká v dalším dílku. Porovnání obrazu Goggles V2 versus FPV Goggles V2, tak to nás taky ještě čeká a nemine. Zatím jsem z Goggles 2 příjemně nalazen, takže strašně se těším, až to budu moct porovnat. Přátelé a kamarádi, to jsou samý otázky na tělo. Všechno to, co jste chtěli vidět, tak si budete muset ještě počkat do dalšího dílku, jelikož head tracking jsme taky nestačili, takže u dalšího dílku. Brýle s DJI Avatou, které jsou kompatibilní, tak jsou ryze od DJI, takže DJI FPV Goggles V2 anebo DJI Goggles 2. Nic víc, nic míň. A co se týče dálkového ovladače, tak ryze Motion Controller a DJI FPV Controller 2 a to je všechno. Bohužel custom RCčka k tomu nepřipojíte. No a přátelé a kamarádi, co se týče expozice, měli jste možnost vidět průlety tmavýma místama, světlejma místama, RAW samples vám nakropíme do blogpostu, blogpost vám nasypeme here do BIA k tomuhle tomu videjku, takže budete si moct stáhnout RAW samples a udělat si závěr sami. A za 200 nových subs natočíme videjko, ve kterém budeme srovnávat Avatu, ve kterém budeme srovnávat historický FPVčkovo DJIka a budeme srovnávat custom DIA skládačku s Goučkem 10 a sami budete moct posoudit, který obraz z kterého dronu teče nejlíp, takže 200 follows nahned a that's it. Draci přátelé a kamarádi, máme tedy závěr dnešního unboxingu recenze polítáníčka s DJI Avatou a pojďme si shrnout naše dojmy. Fucking je tady sršeň, ale toho já se nebojím, protože je někde v druhém patře pode mnou. A teďkon vážně, z čeho jsme byli naprosto překvapený, nadšený, byla
výdrž, byť jsme neměli možnost ji otestovat úplně od A do Z, což budeme testovat ještě v dalších dílkách. A což nás přivádí, když budeme testovat v dalších dílkách, tak co máme testovat? Podělte se do komentářů, co by vás zajímalo. Máme prolítávat stromama, deštěma, horama, mrakama, autama, holkama, whatever. Takže sypejte komenty, aby jsme věděli, co pro vás máme točit dál. A teď k dalšímu highlightu, a to je ta výdrž baterky, která nás překvapila, ale zároveň nás trošičku zklamala, jelikož do 30 až 40% kapacity energie to táhlo brutálně, alespoň podle slov pana Vrtulky, lebo já jsem brambora, já to nedokážu zhodnotit. A v ten moment, kdy už to dokodrcalo se do téhle limitní kapacity energie, v ten moment dron už neměl dostatek power udělat, udělat power loop, proto jsme s ním maličko nešťastně přistáli na střeše, ale všechny šrámy, oděrky, které jsme tady nazbírali za celý dílek, tak rozleštíte nějakou zubní pastou. Jo, je tam pár škrábanečků, ale dron nás totálně překvapil, takže z našeho úhlu pohledu ano, cenovka není nic moc lákavého, jelikož za 35 si koupím vlastně motion controller, dron, braille, ale musím si přikoupit zvlášť dálkový ovladač, musím si přikoupit zvlášť Flymore Combo, to jsou prostě další tisíce a tisíce navíc. Na druhou stranu, kdo začíná s tímhle s tím FPV světem, tak je to pro něj naprosto ideální volba a proto vřele doporučuji, začínejte s motion controllerem, pak přesed lejte na simulátor, nebo naopak kombinujte to, když je venku hezký, lítejte s FPV motion controllerem, když je hnusně, trénujte v FPV simulátoru od DJIka, nebo Uncrashed, další alternativa. A já už si myslím, že to tady zbytečně dál zdržuju, protože určitě se těšíte na další dílek. Ještě jednou vyzývám a připomínám, nasypejte nám lajky, komenty, odběry a hlavně, co byste rádi viděli, jo? Takže sypejte a u dalšího dílku letu zdar.